Násobení, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. V naší škole jsou čtyři okna. Žáci koupili do každého okna dvě květiny v květináčích. Kolik květin žáci koupili celkem? Dáme se do vyplňování zápisu. Takže co máme zjistit? počet oken. V naší škole jsou čtyři okna. Čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Ano. Květin v jednom okně. Žáci koupili do každého okna tady. Dvě květiny. Tak, v každém okně dvě. A já to jdu i hned udělat. Takže do tohohle toho prvního okna dvě květiny. Tak, hezky. Do druhého okna také dvě květiny. Šup tam s nima. Sem taky dva kaktusy. Ty jsou asi do školy nejlepší, ty se nemusí moc zalévat. A do čtvrtého okna také. Fajn. Takže mám v každém okně dvě květiny ve všech čtyřech. Tak, výpočet sčítáním. Dvě v prvním okně, sčítáním plus dvě v druhém okně, plus dvě. Ve třetím okně, a tady taky dvě. Čtyři okna po dvou. Dvě plus dvě rovná se čtyři, plus dvě rovná se šest, plus dvě rovná se osm. Ale tady je ještě jeden řádek. Vypočítejte násobením. Uhum. Já tento dlouhý příklad na sčítání můžu napsat jednodušeji pomocí násobení. Kolik bylo oken? Jeden, dva, tři, čtyři. 4 krát a v každém okně dvě květiny. Čili 4 krát 2 rovná se těch 8. 2, 4, 6, 8. Takže sčítáním a jednodušej násobením. Vrátím se k otázce, kolik květin žáci koupili celkem žáci koupili osm květin. Odpověď zapíši, nejsou tady pomocné linky, tak ne, že to budu psát až nahoru. První pomocná linka někam sem, druhá pomocná linka někam sem, takže tady. Žáci, velké písmeno na začátku je ty žá. se měkká souhláska, měkké i a teďka znamenka ž, žáci koupili, jaká je tam budou i tady. Mám napsáno, tak to opíši. Koupili, k, o, u, koupili, žáci koupili, osm, osm, tak, květin, k, je v, v, s h, květin, těměká souhláska, čili píšeme těměké i, květin, n. Květin, a v květináčích se mě sem asi už nevejde. Jestli někdo píše drobnějším písmem, možná, že se vám to tam vejde. Já už tady da udělám tečku tak slovní úlohu jsme znázornili, vypočítali dvěma způsoby. Sčítáním a násobením. My už začínáme s násobením, takže se to brzo naučíme.